Mostecký žibeník rozšířil nabídku sportovních aktivit. Po skateparku a workoutovém hřišti tu vznikl fanpark s novým bludištěm a v červnu zde byla otevřena tréninková plocha pro relativně novou disciplínu – parkour. Městský sport spojený s překonáváním překážek i pomocí skoků a akrobatických prvků je totiž stále populárnější. Znovu to rozšiřuje atraktivitu parku Šibeník a je to vlastně pro cílovou skupinu především dětí, kteří se zabývají nebo kteří chtějí vlastně zkoušet parkour a park skoky, takže to rozšíření nabídky vlastně krom workoutového hřiště máme nově i parkourové hřiště v parku Šibeník. Hostem zahajovacího dne byl jeden z nejznámějších českých parkouristů a popularizátor tohoto odvětví, který si říká Tary. 27-letý muž je mezi mládeží velmi známý pro své workshopy a semináře i pro YouTube kanál, který má přes 3 čtvrtě milionu odběratelů. Hned po otevření hřiště si zacvičil s přítomnými dětmi a samozřejmě předvedl i několik akrobatických prvků. Musím říct, že patří k těm lepším hřištím, který jsem jakoby viděl po celé republice. A je tady spoustu věcí, jak pro začátečníky, tak hlavně i pro mě, pro pokročilýho, který už trénuje 12 let. Takže je to všestranný park a můžu ho doporučit ostatním lidem, co by se rádi věnovali parkouru. Duchovní otec celé myšlenky vysvětlil, že parkour jako relativně nová sportovní aktivita není zatím příliš rozšířen mezi veřejností. Ale o to více v povědomí našich dětí, pro které je velmi atraktivní a je to jeden z druhů pohybu, na které jsou ochotni, nebo ve kterém jsou ochotni se zúčastnit a tohle zařízení takového typu, které by to umožnilo, tady prostě chybělo. A víme z okolí, z byliny, z klášterce, z Plzně, z ostatních měst, že taková podobná hřiště a zařízení vznikají a bylo by velkou škodou, kdyby jsme nemohli děti v tomhle podpořit i tady u nás. Sami mladí parkouristé, kteří na zahájení provozu přišli, si nový prostor a jeho vybavení pochvalovali. No, a mě to přijde jako docela, docela, povedený. Dá se rozhodně tady dělat věci a e, trénovat. Určitě skvělý zázemí pro parkouristy. Já už skáču taky nějakou dobu, takže musím říct, že je to taky povedený. Parkour může být i nebezpečný. Hřiště s měkkým povrchem nebezpečí částečně eliminuje. Závěrem tedy ještě jedna důležitá rada od Taryho pro všechny, kdo by s tímto sportem chtěli začít. Je důležitý si opravdu každou překážku před předtím, než přes ní budu skákat nebo na ní. Přišel k ní, otestoval, ano, nehejbe se, je to bezpečný. Protože spousta parkouristů skáče na lehoučky zdi, který pak na ně spadnou a dochází k velkým úrazům, protože jsou byli hloupí, byli líní si to zkontrolovat, tu překážku. Most se tedy dočkal zcela nového moderního sportoviště pro zcela novou a moderní disciplínu.